Si myslím, že 45 let je, dá se říct, v takovém výrobku dost dlouhá doba. A myslím si, že si každý takový technický výrobek zaslouží vyšší modernizace. Tak jak auta jdou jedním řádem, pořád je to Škodovka, jsme v řádech, tak i naše 410 se prochází dílčíma a velmi významnýma modernifikacemi. Ale k téhle jsme přistoupili hlavně proto, provozovatelé, kteří s našimi letadlama leta provozují, jsou čím dál náročnější. Musíme si uvědomit, že se to všechno pohlou ten svět dál. Jo, a ty technické parametry, které jsme řekli, byly přesně důvodem toho, co ti naši provozovatelé od toho letadla očekávali. Hlavně to ten větší dolet. To vnímám jako zásadní věc. Ty větší výkony těch motorů samozřejmě. Větší zavazadlový prostor, to už je takový ten lidský faktor, který tam vstupuje. Jo, aby jsme mohli naložit tu bagáž. Samozřejmě to, co jsme tam taky nezmínili, je to delší život toho letadla. My máme 20 000 letových hodin, teď by to mělo být 30, na kterém pracujeme. Takže to je součástí řady projektů, které souvisí s tím letounem a na kterých ještě budeme do roku 2017 pracovat.